Já děkuji otci Gabrielovi za ta jeho krásná slova, tím nám i otevřel ten duchovní rozměr noci kostelů. No a už je na nás, abychom se postarali o ten kulturní rozměr, a proto zvu dívčí sbor pěvecký do Remila, aby předvedl své pěvecké umění. Prosím. Aby nás doprovodil.
Yeah.
Někdo si